Tak víte co? Udělám vám jídlo, jo? Jo, jupi! Fakt jste tak hrozně něco... Nevím, proč jsem si to myslela. Co tu máme? No moc toho tu není. Holky, myslíte, že tu můžete aspoň tak 20 minut počet sami? A my nevíme, co je to 20 minut, chvilička. Tak jo. Tak já jdu. Když se Zoe vrátila, přinesla plno jídla. Počkejte. No a to nám tady rodiče nic nenechali. Co si to o sobě myslí? Tak. Přinesla jsem spoustu věcí. No, to víte, taky není to moc lehký takhle. No. Já si teda myslím... Tak co byste každá chtěla? Já chci dortík. Jo. A jaký? Sýrovej nebo ten normální jahodovej? Sýrovej. Tady máš sýrovej a ty, sloničku, nevím, jak se jmenujete. Já jsem Lily a já jsem Boblinka. Bodlinka? Boblinka. Aha. To je hezký jméno, máte obě dvě nádherný jména. Boblinko, co bys ráda? Makvičky. Tak na... A já si dám rybičku. Au. Jo, ta byla dobrá. Jdu uklidit ostatní jídlo. Tak. A co chcete teďka dělat po jídle? My chceme si hrát. Tak pojďte za mnou. Nebo můžu vám sem donít hračky. Ale my máme 2 hračky, ano. 2 hračky, říkáte. No to já vám určitě nějaký dám. Stejně se s nima už nehraju. Teď koukám furt jenom na počítač. Tak. Berete? Au. Jo! Tak, počkejte. Já tady tak hodná ségra, viď? Přímo super. Počkejte, hledám to tu. Počkejte. Proč osla? Omylem, já hned rozsvítím, počkejte. Se bojím. Nebojte se. Já fakt hned rozsvítím. Tak už jo, svíť. No jo. Uliže. Tak, tady to je. Tady všechny věci, je to jich docela moc. Je, panenka, ta je hezká. No, je taky pěkně vzácná je až. Ty ze Španělska. Hustý. No, já si budu hrát s tímhle. Holky, myslíte, že tady můžete být sami dole a potom si uděláme takovou bojovku. Co je to bojovka? No, uvidíte. Tak, kdyby něco dělal, tak mi řekněte, jo? Jo. Au.
Pa, pa. Ahoj.